Jestli pak ho, kamarádi, poznáte. Já teda hlavně s Arakainama ho znám a s Ludskou Bilou. Ty vole, málem jsem byl z kamery. Musí obejít motýlí v příše. Nejtěžší, to, co jsem říkal, že je masakr. Ty vole, na poprvé. Tak to je frajer. Tady donut si jde dát i Patrik Kinco. Asi není v přípravě, že by si dal radši tady tohle. Come on.
Medailista z mistrovství světa juniorů. A pozor, třetí, tady je právě Steve Ostrák. Medaile mezi muži a Steve Ostrák. A teďka, minulý týden, světa juniorů. Třetí z Diamond Cupu mezi muži. Absolutní mistr Diamond Cupu právě z Rakouska a získal tam svoji profesionální kartu Elite Pro. Dneska na první soutěži se získal v finále. Pátý místo. Pozvě, to je Brezina! To je Brezina! Aniša! Evončo! První benčař neumí pozovat! Jo! A první benčař neumí tancovat! Dosta kužel! A dneska vyhraje závody benči! To je tutovka! A pořádný maso ještě vyvedeme! Radek Lons! Šerstvě 41 a Peťa Petráš. Peťa Petráš. Nede bude, vede 495 kilo, 495 kilo na dřev. To je prostě hodně. Na bench zvedne, Peťa zvedne, školí na bench 285. A na vrcholu 400. A tady máme celebritu. Teďka nejde vidět proti světlu. Pravý Amík. Tak si s ním taky uděláme fotku. Jediný, co můžu pít. Co je, kluci? Mě znáte, že? Carlos Benda. No jasnačka. Já myslím, že to je Martin Gapko. Martin Gapko? Ten je menší trošku. Já prdela nevím, jaký je ve skutečnosti. Jo, to už je dávná minulost. Díky, díky, toho si vážím, kluci. Toho si vážím. Tady kamarádi, další legenda všech legend. 11. mistr Olympie, to na 11. místě, Pavel Jablonický. Taky neskutečný hovado. To je mazec. Jo, legenda. Tady další celebrita. Prcek. Ale sakra řízek. Tady asi největší legenda dnešního dne.